Další fáze, kterou určitě nemůžeme ve firemní kultuře opomenout, je jednoznačně proces učení zaměstnanců. Proč je tak důležitý? Proč je potřeba? Protože ty produkty, se kterými jednotlivé firmy na tom pracovním trhu spolupracují, tak jsou neustále zajímavější, sofistikovanější a všimněte si, že se často zkracuje životní cyklus. To znamená, ta recyklace toho produktu je stále rychlejší. To znamená, vemte si takový příklad. Zatímco třeba před 20 lety jste měli auto, které v té domácnosti fakt vydrželo 10-15 let. Dneska si všimněte, že je takový ten trend mít auto na pronájem a každých třeba 5, ale klidně i méně let jej obměňovat, tedy recyklovat. Tak, ty technologie se stále rychle a rychleji vyvíjí. Legislativa je stále obsáhlejší z hlediska toho, že stále přibývá více takové té technické dokumentace. To znamená, ten proces a ten tlak na to, aby se ti lidé neustále učili, je stále vyšší a vyšší. Logicky přímo uměrně s tím rostou i nároky na straně klientely. To znamená, že i zde se setkáváme s tím, že zkrátka klienti a jejich požadavky na produkty a služby se neustále zvyšují. No a pak je tady určitě všudy přítomná globalizace a internacionalizace, což je tlak toho prostředí z toho zahraničního obchodu. To znamená, to jsou ty tlaky, které jdou zvenčí směrem tady na tuzemský trh. No a poslední takovou důležitou částí jsou určitě rozhodovací procesy, které vlastně přibližují tu úroveň realizace. To znamená, že dochází k takzvanému osekávání nebo splošťování struktur. To znamená, že dřív byl nějaký podavač nějakého výrobku, byl to člověk a v 21. století ho nahradil nějaký automatizovaný nebo napůl automatizovaný stroj. Takže vlastně ta struktura těch zaměstnanců se díky tomu osekala, tedy sploštila. Tak jaké jsou ty důsledky potřeby vzdělávání? Není tak důležité, aby se vzdělávali jenom jako celé týmy, ale v podstatě musí každý sám chtít, aby se vzdělával. To znamená, je to otázka jednotlivců, týmu, ale učí se i organizace, učí se lidé nahoře, to znamená ten middle management, střední i vysoký top management. A jsou tu určité znalosti, takzvané know-how, které se dneska stávají důležitým kapitálem jakékoliv firmy. Asi už jste někdy slyšeli tu myšlenku, že informace jsou přesně ta komodita, která dneska hýbe světem a tady to platí dvojnásob. Cena zaškoleného, kvalitně vzdělaného personálu se potom stává rozhodujícím klíčovým faktorem pro celkovou cenu té firmy. Pojďme se podívat na proces rozhodování jednotlivce. A jedním z takových největších problémů v organizacích všeobecně je zajistit, aby členové dělali efektivní rozhodnutí pokud možno kvalitně a rychle, ale hlavně rádi, což se ne vždycky děje. A to vzdělávání může do značné míry pomoct ukázat ten rub a líc a pokusit se vysvětlit tomu zaměstnanci, proč ty jednotlivé kroky jdou tímto směrem. Jak se říká, každý člověk je jiný, jsme různí lidé a různí lidé preferují různé zvyklosti a kultury, takže vyžadují i různé psychologické jednání, smlouvy mezi zaměstnancem a podnikem. A podle takzvaného Handyho rozlišujeme několik typů kultur. Na mocenskou, funkční, úkolovou a osobní. Někdy se jí říká takzvaná galaxia. Tak, podle Handyho poznatků o kultuře je to tlak na preferenci nebo na volbu, chcete-li, toho jednotlivce. To znamená, jednotlivec s vysokou potřebou bezpečnosti bude preferovat spíše funkční kulturu, protože bude chtít, aby tam byla ta stabilita, jistota a funkčnost. Jednotlivec, který chce uplatnit svoji
vlastní identitu, své vnitřní já, tak bude preferovat spíše mocenskou nebo také úkolovou kulturu. A jednotlivci, kteří inklinují k vyšší kvalifikaci, to znamená, chtí se neustále posunovat, vzdělávat, tak budou opět preferovat spíše tu funkční kulturu. A co tu firmní kulturu z téhleté pozice nebo z tohohle hlediska ovlivňuje? Tak určitě je to, odkud ta firma vzešla, jak vznikla. To znamená, taková ta páteř je určitě nějaká minulost té firmy, tedy historie. Dále vlastnictví, kapacitní velikost té firmy, technologie, jo, s jakými ta firma pracuje. Dále, jaké jsou jejich cíle, záměry a strategie, to znamená, kdo firmu vlastní, kdo je top managementem, jak tuhletu firmu řídí. Potom prostředí, to znamená, jestli firma působí spíše na vesnici, ve středních nebo ve velkých hlavních pateřních či krajských městech. Potom, kdo jsou klíčoví pracovníci a tahouni celé organizace. Určitě nelze zapomenout u těch větších firm i na nízký a střední management. Postoje pracovníků, to znamená, jakým způsobem přijímají různé akceptaci změn ve vývoje a zkušenosti, které získali v rámci své firemní praxe. Tak potom se podíváme trošičku na takový ten no leech workers a loyalita, protože to si myslím, že je taková stěžení věc, která potom předurčuje dlouhodobý strategický úspěch té firmy. Novou kategorií pracovníků, jejíž význam se stále posouvá a roste, jsou takzvaní knowledge workers, neboli takzvaní znalostní pracovníci. Tihleti pracovníci rok od roku rostou a už to není třeba jak v 50. letech ve 20. století, kdy stačilo, že většina lidí byla ochotných překládat cihlu z místa A do místa B, a tak vás zkrátka zaměstnali, pokud jste byli zdraví. Dneska v tom našem digitálním světě funguje spousta profesí, kdy bez knowledge workers bychom se prakticky už dneska neobešli. To znamená, to jsou lidé, kteří jsou mimořádně schopní, velmi obtížně nahraditelní, umí pracovat s určitým segmentem natolik kvalitně, že je velmi těžké sehnat nějakou protistranu, proti sílu, proti energii tomuhle pracovníkovi. To znamená, na tyhle ty pracovníky je třeba dávat obzvlášť pozor a hýčkat si je v bavlnce. Ducker upozorňuje, že tito pracovníci se často neidentifikují s firmou, ale identifikují se se svou prací. Jsou zkrátka hrdí na to, že to umí, ví, že tu práci umí a možná o to méně jsou méně loajální. To znamená, pro zajímavější práci jsou snadno ochotní firmu opustit, to znamená, ta práce jako taková je to, co je naplňuje, než jako podnik takový. Takže ta lojalita vůči té firmě jde směrem dolů. Tito lidé vlastně chtějí hlavně vidět výsledky své práce, nemají rádi, když podají dobrý výkon, ale jedná se s nimi jako s podřízenými, takže jim vyhovuje ta metoda typu win-win, tedy na jedné hladině, na jedné úrovni v rámci té komunikace. Vyžadují, aby se s nimi jednalo pokud možná jako s profíky, jako s experty na daný segment, na danou činnost. Samozřejmě musí být vše v pořádku i s jejich finančním ohodnocením, to znamená, tyhle ty lidi nejde tak jednoduše zaplatit a je potřeba si je v té firmě hýčkat a dělat všechno pro to, abych si takového zaměstnance udržel. Je taky důležité to, že tihleti lidé, i když jsou finančně drazí, tak nestaví na ten pomyslný piedestál číslo jedna tu finanční stránku věci. To znamená, pro ně je hlavně smysl poslání, efektivita a účelnost té dané práce. Jak motivovat zaměstnance k pracovnímu výkonu? To je poměrně zajímavé a obsáhlé téma, protože motivace je často ten úplně prvotní a stěžení pohon k tomu, abychom si ve firmě udrželi pokud možno výkonné pracovníky i z hlediska firmní kultury. Motivace představuje vůli k nějakému
výkonu, k činnosti a podobně. Motivace zahrnujeme vnitřní individuální úsilí, schopnost být vytrvalý a zaměřit se na to, abych splnil tohleto dané předsevzaté úsilí. Motivační zaměstnanci, si všimněte, že dosahují dlouhodobě vyšších výkonů než zaměstnanci, kteří chodí do práce takzvaně jenom, aby to tam přežili. Takže se to projevuje jejich vlastní činností, proaktivitou, snadno nebo snáž akceptují změny, jejich kázeň je taková slušná, ohleduplná, uvědomilá a hlavně nevynucená. To znamená, nedělají to, protože tady je zrovna šéf, ale dělají to, protože sledují nějaký vyšší zástupný cíl. Zatímco nemotivovaní zaměstnanci se projevují určitou skepsí, apatií, narušují náladu, víří negativní energii i mezi těmi motivovanými a dobrými zaměstnanci. Čekají, že problém se buď nevyřeší, nebo že ho vyřeší někdo jiný. To znamená, nejsou aktéry činu. Veškeré změny vnímají spíše negativně a snaží se je často otáčet z pozitivna do negativna, to znamená negují ten výsledek. Mají vyšší touhu nebo usilují o nějakou vyšší absenci a fluktuaci, to znamená ta kázeň u nich je vynucená, to znamená pokud na ně vyloženě zakleknete, můžou poslouchat, ale za normálních okolností jejich přirozenost je, že si tu kázeň jsme si na nich jako firma vynutili. No a protože ta situace, ve které se nyní nacházíme, není jednoduchá nejenom pro nás, ale i pro spoustu větších a větších firm, tak my se teď podíváme, jakým způsobem na to reagují velké firmy. Ať už je to třeba Slevomat, firma jako je Alza.cz, ale podíváme se i na gastropodniky, poměrně velké oblast hotelierství a turismu, jakým způsobem oni se vypořádali s firemní kulturou a se celkovou situací, kterou ty jednotlivé firmy musely dlouhodobě řešit.